Tohle je Prostor X a Eva Cikrytová, expertka na výživu, lektorka a taky autorka webu Jíme jinak. Dobrý den, Evo, vítám vás na Jatkách 78. Dobrý den. Vy jste odmala trpěla docela závažnými zdravotními problémy, vadami ledvin, močových cest, pak dokonce plicní embolie přišla. A tohle všechno opravdu změnilo jídlo, strava? Je to tak, je to k neuvěření. Já jsem vlastně více jak 30 let se snažila uzdravit. Původně teda spíš moje rodiče, protože jsem byla malá holčička, ale až ve 32 letech, když jsem změnila jídelníček, tak postupně tyhle ty věci všechny zmizely. A vlastně jsme ani neřekli všechny, to je jenom taková perlička, co jste vlastně jmenoval. Mě toho trápilo mnohem víc. A co se muselo změnit? Co teda vám ubližovalo? Zjistila jste to? No, já jsem to zjistila, až jsem měla ten jídelníček a vlastně jsem to ani neplánovala. Já jsem jídelníček upravila, protože jsem měla mimino. Skončila jsem na mateřský dovolený a viděla jsem, že to dítě budu muset živit nějak jinak. Tušila jsem, že to, co my jíme, asi není úplně ideální. A hledala jsem, čím teda krmit malý dítě. No a malý dítě dostávalo mrkvičku, dostávalo kapustu, dostávalo dýni, rýži, jáhly. A já, protože jsem byla unavená, uzoufalá, bolavá matka, která byla věčně nemocná, tak jsem se nebyla schopná udělat jiný jídlo, než to, že jsem jedla teda se svojí dcerou tyhle ty příkrmy. A překvapivě jsem zjistila, že se mi dělá velice dobře, že se zbavuju chronických potíží, že mě přestává bolet hlava, že přestávám smrkat, že mi mizí akné, zmizlo mi 20 kg nadváhy. A jako vedlejší efekt potom bylo právě to, že se ztratily i ty genetické mutace krve, protože já jsem byla podle doktorů nosička lidenské mutace krve a měla jsem brát léky na ředění krve až do konce života, krom jiného třeba. A tyhle věci prostě zmizely. A čím to tady bylo? No, bylo to tím, podle mýho, že to tělo dostalo konečně tu správnou výživu. Co jste omezila? No, já jsem v podstatě začala jíst navíc nejdřív nějaký věci. Já jsem začala jíst navíc obilí, který jsem do té doby nejedla. Začala jsem jíst kořenovou zeleninu, listovou zeleninu, protože já jsem vlastně byla živá na salátech. Já jsem si vždycky myslela, že jim zdravě, takže jsem obědovala a večeřila saláty s nějakým drůbežím masem, s krutým masem, tak aby to bylo to libový maso. A teď jsem najednou neměla čas tyhle věci chystat a jedla jsem tu vařenou teplou potravu, tu vařenou teplou zeleninu, obilí a pak jsem se přidala luštěniny a to byl takový první pokrok. To mi dodalo energii, to mi dodalo sílu, takže já už se nebyla ta bolavá, unavená ženská, na nejsem měla energii a chuť trošku do života. No a pak jsem si právě řekla, že ale některé věci zůstávají. Zůstávala mi nadváha, zůstávalo mi nějaké posmrkávání a podobně. Takže jsem si postupně řekla, já zkusím to, co už léta vlastně čtu, to, co léta slyším, ale nebyla jsem to schopná realizovat, když jsem pracovala jako manažerka v kanceláři a nevařila jsem si. A zkusím důsledně vynechat třeba živočišní potraviny, zkusím se zbavit pečiva, zkusím to bez toho cukru. A tehdy jsem si řekla, nevěřím si, že to zvládnu třeba bez sladkostí a bez mlíka, který jsem milovala, více jak 10 dnů, tak jsem si řekla sama pro sebe takový limit 10 dnů, změním jídelníček a vynechám tyhle věci. Takže 10 dnů bez mlíka, bez masa, bez pečiva, bez cukru, tím pádem bez bílé mouky, ještě když říkám pečivo. A za těch 10 dnů se staly neuvěřitelné věci. Já jsem schodila 5 kilo, ale úplně jako v leže na gauči, bez práce. Zbavila jsem se té chronické rýmy a začala jsem cítit, jak je mi líp. Tak jsem si řekla, to bude ta moje cesta, tak já to takhle zkusím víc. Ale vy jste říkala, že jste jedla saláty, že jste jedla bílé maso, kuřecí, krutí. To přece má být zdravé, to je to, co máme jíst. To slyšíme, čteme. Právě. Je to lež? Netroufnu si tvrdit, že to je lež, ale tvrdím si říct, že tady je to skryté nebezpečí, jak teďka třeba vyšla ta nová knížka, která se o tom zmiňuje, že které se dostaneme. My jsme masakrováni tím, co je zdravé, média nám to předkládají a my nemáme šanci vlastně pochopit nebo vybrat si, co je. A podle vás to jídlo je teda nějaké skryté nebezpečí? Myslím si, že je v naší neznalosti. Naše jídlo. Naše jídlo. V tom, jaký jíme. Myslím si, že jo. Já jsem třeba byla léta přesvědčená o tom, že já jsem se 20 let jsem se snažila uzdravit, už vemu od puberty třeba do těch 30 let. Hledala jsem, četla jsem, zkoumala jsem. Ale dokud to neskusíte, dokud to jídlo nezměníte, tak nemáte ty výsledky. A já jsem přesně byla ta, co jedla ty bílé jogurty, jedla jsem ty light věci, že jo? Takže light jogurty, jedla jsem ty saláty, jak jsem říkala. Ale ono to prostě nevedlo k tomu, abych měla energii, abych byla zdravá, abych byla silná. Mě to vedlo jenom k tomu, že jsem přežívala a že jsem fungovala, ale nefungovala jsem tak, jako funguji dneska, o 10 let později. Máte pocit, že to běžné jídlo je tedy takové to přežívání? No, myslím si to. Je to hmota, která vás nasytí. To tělo se z toho něco může vzít, a když se podíváte kolem sebe, tak dnešní lidi jsou vlastně poměrně silnější a silnější. Nadváha začíná být epidemie, už i malí děti jsou relativně tlustí. A ve skutečnosti, když se jim potom veme krev, tak jim chybí minerální látky, chybí vitamíny. My jsme sice silní, ale jsme podvyživení. Takže já si myslím, že problém je v tom, že ta naše strava je chudá na živiny a je to vlastně obrovská monodieta. Je to všechno jenom různý variace brambor, bílé mouky, cukru, mlíka a pak samozřejmě spousty té potravinářské chemie, která se tam musí dát, aby se to dalo zabalit, aby to vydrželo, aby to mělo nějaký tvar. O čem jste mluvila, že jste jedla, tak to bylo asi hodně zpracovaných potravin, které jste potom vynechala, jestli to chápu správně. Potravin. Jo, i ne, protože já jsem třeba, že, jak říkám, velkou část mýho jídla dělaly jogurty, cereálie, tak ty jsou průmyslově zpracované, ale já jsem si myslela, že to, co je celozrnné, je to, co je zdravý.
moc jsem si neuvědomovala, kolik je v tom třeba cukru. Tak komu má vlastně člověk věřit? No já myslím, že vlastně. Já vlastně přemýšlím, jestli mám věřit vám, když vy mi říkáte něco jiného, než mi říkají údajní experti a jejich spousta, zelenina, pečivo, ne, cukr, mléko, ano, cukr, mléko, ne, určitě. Mléko, ano, mléko, ne. No, je to výborná otázka a já bych vám řekla, nevěřte mně. Věřte sobě, anebo každému vždycky říká, mě nevěřte, mě si třeba poslechněte a zkuste si to. A tak těmhle to potom funguje, že jo? Ale jakmile na sobě vidíte, že se uzdravíte. A v mém případě to bylo extrémně dlouhá doba, kde já jsem se extrémně snažila se z toho dostat, protože já jsem pracovala jako manažerka v managementu, potřebovala jsem být zdravá, ale vlastně jsem pořád nebyla, byla jsem víc nemocná než zdravá. A ty všechny informace od doktorů, že mi už nemůžou víc pomoct, že tohle je geneticky daný, tohle jsou vrozený vady. Ale tam přece, u vás přišly nějaké jakoby životní změny, nějaké změny životního stylu, které šly možná ruku v ruce s tím jídlem. Vlastně přemýšlím, jestli se dá říct, co to odstartovalo? To jídlo bylo to, jestli to nebylo psychické, nebo rozumíte, trošku možná placebo. Rozumím. Řekla jste si, tohle bude fungovat, tak to zafungovalo. To vám ráda vysvětlím, protože nad tím jsem přemýšlela vlastně v průběhu těch let, co my takhle jíme, to už je vlastně asi 10 let, tak jsem mockrát přemýšlela, kde přesně byl ten milník, kde přesně byla ta čára. Ale pravda je, že mě bylo 12, že byla revoluce a tehdy přišly první knížky, které nabízely nějakou alternativu. První knížky s čínskou medicínou, akupunktura, akupresura, všechny tyhle ty věci. Léčitelé se objevili, takže já jsem už od těch 12 let běhala po těchto informacích, četla jsem ty knížky, četla jsem Jonáše už tehdy a věděla jsem ty souvislosti, jenomže to všechno byla jenom teorie. Jo. A já jsem si spoustu věcí vyzkoušela. A to byly různé terapie, psychoterapie, jo, všechny možné léčby, kameny, reiki, energie. To, co si jenom vymyslíte, to já jsem všechno zkoušela. Skutečně tam by se dalo říct, že to byla ezoterika. A taky ty věci všechny nějak fungovaly. Ale všechny fungovaly jenom v tu dobu, kdy jste je dělal. Ať to byla nějaká cílená meditace, afirmace, nějaká práce s energií, ale pořád jste to musel dělat, abyste se udrželi, nebo já, abych se udržela jakž tak při životě a ve formě. Jo? Ale potom, když přišla na jídelníčku, tak já, tím, že jsem 32 let byla masírovaná od narození doktorama, že tohle je genetický, to se nedá spravit, tak já jsem jako nemyslela, že by to šlo spravit úplně. Já jsem věřila tomu, že je mi to dáno a že já jenom můžu eliminovat třeba bolesti. Nebo, a teď věříte tomu, že vás uzdravilo to jídlo? A teď to vím. Víte? Teď to vím velice jednoduše. Jste se tím absolutně jistá? No úplně smrtelně vážně. To si jednoduše vyzkouší každý, kdo se z něčeho takového dostane. Když si potom řekne, hele, je mi dobře, tak co bych si teďka nedala to, co dřív. Dáte si to, co dřív a máte v tu ránu zpátky ty věci. Co tedy by, řekněme, že já jím asi jako jí každý druhý. Co byste mi jako první věc doporučila, abych tedy změnil? No já bych úplně první doporučila rozšířit jídelníček o ty zdravé věci. Řekněme, že jim zdraví věci. Tak. Pouzovka. Jo. No a nebo si myslíme, že jíme zdraví věci. Tak bych každému doporučila přidat tam třeba zeleninu. Takový základ je úplně ke každému jídlu, pokud to je jenom trošku možný, přidat nějakou krátce teplně upravenou zeleninu. Teplně upravenou? Mm-hmm. To z toho důvodu, že ta listová, ta patří na léto, ta má ochlazující účinky, nebo ta nejenom listová, ta syrová. A to my třeba teďka v zimě nepotřebujeme. Takže třeba cpát se v zimě rajčatama bude kontraproduktivní, protože zatímco my potřebujeme dostat dovnitř teplo, tak tam dostáváme chlad. V podstatě tropické zeleniny, která má ještě i spoustu nějakých vedlejších účinků, protože my třeba ty rajčata nepoužíváme správně. Že jo? Tam odkud pocházejí, tam je nejedí takhle vypěstovaný, takhle obrovský a nejedí je tam syrový. Tam je loupou, zbavuje šlupky, zbavuje semínek a vědí proč. A vidí, proč něj dělají omáčky a proč je pak používají na polívky a na takovéhle věci. Takže třeba v zimě bych se necpala tímhle tím. Jo, teď máme chladný období, takže já vím, že potřebuji jídlo, který zahřívá. To znamená nějaký typy koření, teplá úprava a když zelenina, tak ideálně kořenová a kulatá. Když jdete do obchodu a vidíte, co tam je v těch regálech a co lidi kupují, co si pomyslíte? No, tak je to trošičku nemoc povolání, protože já se podívám na toho člověka a pak mi padne oko na ten nákup a je mi docela jasný, odkud problém plyne. Protože ty souvislosti jsou vlastně zřejmé, když do nich trošku proniknete. Co dělají špatně? No, to, co já. Hledají jenom prostě v těch obalech, hledají vlastně z hotových výrobků, vybírají něco, co doma rozbalí a snědí. Je zatím letím vším vlastně tak trochu ten potravinový průmysl, který ty regály plní. No tak ten vychází vstříc tomu, jak my chceme rychle a moderně. Takže je to naše chyba. No samozřejmě. No nikdo nás nenutí, aby jsme jedli to, co tam v tom obchodě mají, že? No tak reklama je všude. Reklama je jasná, ta mediální masáž. My jsme se před rozhovorem bavili o tom, jak vychází různé průzkumy na tuk a podobně, co je zdravé, co není zdravé. Všechno něco platí. Vás taky jistě asi někdo někdy platí, tak rozumíte, komu věřit? No opravdu, jak říkám, jedině sobě. Jedině sobě. Já třeba ty stránky, když jsem zakládala, tak stránky jsou vlastně zdarma. Jo, a vznikly, protože já jsem měla takové výsledky, že to všichni viděli a všichni známí se ptali, co ty teďka Evo jíst, kam si dala těch 20 kilo, kde máš akné, proč nejsi nemocná, proč ráno brzo stáváš, jak to, že sportuješ najednou. A takže já jsem vlastně dávala na web recepty a u nás na webu žádnou reklamu nenajdete. Já jsem se v té branži pohybovala a protože vím, co to je a vím, co to umí, tak žádnou reklamu na stránkách nechci. Žádný banner tam není, žádný linky, nic takového. Vy jste zmínila cukr. Cukr je taky nebezpečný. Vaše děti nejedí cukr.
klasický bílý rafinovaný cukr nebo nějaký jeho napodobeniny, glukózo, fruktózový a podobné věci, určitě ne, to doma nevedem. A v čem to je nebezpečné? No, je to často prázdná... se mluví o tom, že to je jako droga, zabíjí, cukr zabíjí. Tak to vlastně řekl. Já, když jsem až to, tak to je. Je to tak, když se podíváte na průzkumy, které třeba mě zajímají a na knížky, které tyhle ty věci vysvětlují, tak je to nejčastější příčina toho, proč propuká diabetes, cukrovka, proč propuká rakovina a proč tyhle nemoci se zhoršují. Není to jenom o tom, že se nám kazí zuby, že jsme tlustý, ale je to o tom, že naše tělo se kazí. Když se vezmete, jak se vyrábí cukr, tak je to obrovská hromada nějakých hmoty, nějaký zeleniny, řepy, která obsahuje spoustu minerálů, vlákninu a nevím co všechno. A my z toho uděláme takovouhle kostičku cukru. Je to vlastně jednoduchá molekula, která se v tom těle chová velmi nepřirozeně. Vy vidíte jasnou spojitost mezi ne jídlem a uzdravením, ale i mezi jídlem a nemocí. No rozhodně. Je to ta samá paralela. Mm-hmm. Určitě, tak pokud tvoje tělo nějakým způsobem byť nechtěně zanedbáváme, nedáváme mu, co potřebuje, co má dostávat, tak ho zase z druhé strany prostě opotřebováváme. Naše tělo v podstatě vnitřně rezaví, oxiduje a my prostě stárneme a to by nemuselo být. Myslíte, že lidi obecně podceňují třeba stravování svých dětí? Teď? Myslím si, že teď nastává doba, kdy se o tom naštěstí hodně mluví a kdy se to hodně řeší, ale myslím si, že maminky nemají ty správné informace. Já sama, když jsem přivedla na svět děti, tak jsem byla překvapená tím, co mi třeba pediatrička dala. Dnes mi dala do ruky samozřejmě letáčky od nějakého výrobce, vysvětlila mi, že kojení není potřeba, že to není uspokojivý, že je potřeba nasadit brambory, maso, mlíko. A moje děti na bramboře, na masa a na mlíku nevyrostly. Je jim 6 a 9 a v životě nebrali léky, nebrali antibiotika, mají úplně zdravý zuby. Jsou to široko daleko nejzdravější děti. Jo, ale věřím tomu, že maminka, která prostě jde k lékařce a je vychovaná tak jako já, že lékař je ten, kdo ví, komu věříme, kdo nám poradí, tak si veme letáček a jde a podle něj nakoupí lahvičky, které obsahují to, co doporučuje výrobce a stravují tak děti. Já přemýšlím, jakoby, co s tímhle tím dělat, když jako ta většina se chová vlastně úplně jinak, než říkáte vy. Jak to změnit? Měl by třeba zasáhnout stát? Měl by zdanit? Víte, jak to je? Zakázat? No. Maminky tohle to často s náma řeší, rodiče chtějí, aby jsme udělali nějakou iniciativu. Vzniklo spousta iniciativ, které se snaží třeba ve školních jídelnách to změnit, ale je to asi jako se vším, musí to jít od lidí. Jo, tak jako postupně se mezi lidi dostaly informace o některých typech zelenin, které třeba běžně nebyly dostupné a dneska je dokážete koupit, protože lidi se tak dlouho ptali, až je ty výrobci prostě začali dávat na pult. Jo, byly tady dýně, nebyly k dostání běžně třeba, dneska hokejdo koupíte prostě v každý samoobsluze. Bílá řetkev, daikon a spousta dalších, batáty, to tady prostě nebylo. Já, když jsem byla malá, tak tady bylo huby zeleniny, nebylo z čeho vybírat. Já se ani nedím, že jsem to jako dítě nejedla, protože to prostě byla jenom mrkev, petržel, celer, brambora, nic jiného, byla to nuda. Jo, dneska ten sortiment je široký. Dostávají se k nám plodiny, které se sem vracejí, které tady jedly naše prababičky, pradědečci. O čem mluvíte, ale tam může být problém cena. Může být problém cena. Ano, na začátku ta cena může být třeba vyšší, protože je to nová věc. Ta cena bude určitě vyšší. Ale pokud narážíte třeba na to, že by zdravá výživa byla dražší, tak já neříkám, že všechna zdravá stava, ale třeba to, co jste zmínila, ty dýně a batáty a Hokkaido, ano. Tak to jsou dražší věci. Nejsou zdaleka tak dražší. Podívejte se, když se podíváte na normální nákup. U chudších lidí, nebo prostě u běžně pracujících lidí, kteří mají průměrný plat, řekněme, tak několik dětí, pro ně to přece může být problém, pro ně to nepochybně je problém. Zdánlivě a možná jenom na první pohled. Jo? Když se podíváte, já mám spočítáno, kolik stojí uživit rodinu, kolik stojí strava na den. A pokud nakupujete ty potraviny, a to nemusí být ani v biokvalitě, a já většinu těch věcí kupuju, pokud možno v biokvalitě, obiloviny, luštěniny, semínka a tak dál, tak my stejně uděláme jedno jídlo za den, který obsahuje bohatou dvouchodovou snídani, svačinu, dvouchodový oběd, svačinu a večeři za 80 až 100 korun. Podle toho, jestli šáhneme po nějakém polotovaru nebo si to všechno uvaříme sami. Jo? To znamená, že na celou rodinu je strava na celý den 400, když jste doma 4. 400. A máte v tom 6 jídel. No, podle toho, s čím to porovnáte. Já třeba, když jsem předtím kupovala rejčata, papriky, ledový salát, kupovala jsem celozrnné rohlíky, Protože když se to vynásobím těma 30, no. Tak já nevím, jestli na to třeba ta nízkopříjmová rodina prostě bude mít. No, ale ta nízkopříjmová rodina stejně teďka kupuje polotovary a kupuje věci, které už jsou hotové. Nikdy nemůže být dražší pečivo, který už je udělaný, šunka, která je zpracovaná a sýr, který je už musel projít nějakou továrnou, nějakým zpracováním, nikdy nebudou levnější než ty vstupní suroviny. A jste si jistá, když jdete do toho obchodu, do jakéhokoliv velkého řetězce, do hypermarketu, supermarketu, že to tam tak bude, že ten člověk bude mít na výběr a bude moct říct, tohle je zdravé, tohle je nezdravé, tohle je levnější, zapřemýšlet nad tím a vybrat si správně? No tak my se to snažíme naučit, aby uměli vybírat. A právě situace je taková, že spoustu těch věcí dřív jste mohl koupit jenom ve zdravé výživě a nebyly třeba běžně dostání. Dneska už se ty věci dostávají i do těch supermarketů. Jo? Což právě ukazuje, že lidi mají zájem, že to chtějí. Tím pádem se samozřejmě se tlačí na cenu. Pokud bude větší odběr těch zdravých potravin, no tak to výrobci zlevní, že jo? Já se ještě jednou vrátím k tomu státu. Ono se hodně mluví o dani z toho cukru, z nezdravých jídel, z tuku.
mělo by něco takového podle vás třeba přijít, nějaká jako represivnější část toho problému, aby třeba člověk to prostě víc pocítil na své peněžence, nejenom pozitivně, ale i negativně? Víte co, nejsem si úplně jistá, jestli tohle je cesta. A politice já se vlastně hrozně vyhýbám. Já neříkám, že byste neměla, ale jenom jako třeba mluvíte s těmi lidmi, jestli by to na ně zafungovalo. Já si právě myslím, že ne. Podívejte se na cigarety, na alkohol. Přestali lidi kouřit a pít jenom protože se zvedla daň. Prostě by kupovali dražšího McDonald's. Kupují dražší. Možná někdo z kuřáků koupí o krabičku míň, ale je to o tom, že prostě buď to chcete kouřit a uvědomujete si, co to s váma dělá, nebo nechcete kouřit, protože si uvědomujete, co to s váma dělá, a to je to, co rozhoduje. A pokud by všichni lidi přestali kouřit, tak by asi tabákový producenti museli změnit sortiment, a teď je to třeba vidět na elektronických cigaretách, že jo? Našli díru na trhu. Mladí lidi kouřejí, voňaví cigarety s mentolem nebo s příchutěma. Je řešení, aby jim to stát zakázal, aby jim to zdražil, nebo by bylo lepší udělat nějakou informovanost, aby mladí lidi věděli, co kouření způsobuje? Já jsem spíš pro tu osvětu, ale pořád si myslím, že to musí jít z rodiny. Že ani mladí lidi, když budou dostávat byť nějakou státní mediální kampaň o tom, jak je to škodlivý, tak nejsem si jistá, jestli to je to, co zabere. Vy jste zmínila tu knihu Skryté nebezpečí zdravých potravin, což je překlad americké knihy Plant Paradox. V čem je tady to skryté nebezpečí? Právě v té neznalosti. Právě v tom, že, jak jste to zmínil vy, média nám tačí, něco je zdravé, jsou tady ty výrobky. A my chceme být zdraví, takže se je kupujeme, ale kolikrát si nevědomujeme, že to, že se něco jmenuje cereální, ještě není opravdu to zdravé. Nevíme, kolik je v tom, když se nepřečteme složení, tak nevíme, kolik je v tom cukru, kolik je v tom soli, a že se vlastně jenom sladíme a solíme a nedostáváme to, co jsme vlastně původně chtěli, a to byla nějaká vláknina, nějaké minerály a vitamíny. Tahle ta knížka právě krásně ukazuje to, jak nevíme, jak jenom se chytáme slovíček, někdo napíše na nějakou tyčinku, že je zdravá, nebo že je mysli, nebo že je cereální, a my po ní skočíme a nepodíváme se na to složení. A nebo se třeba i podíváme, ale už nevíme, jak vyluštit ty zvláštní podivní názvy. Něco se jmenuje fruktóza, zní to dobře, ale pořád je to vlastně cukr. A ten se nám zase změní na tuk, že jo? Takže místo abychom se dali to ovoce, ve kterém je taky fruktóza, ale je tam s tím obalem, s tou vlákninou, s tím vším ostatním, tak ta fruktóza vytažená zvlášť nám zase bude škodit. Takže my nemáme ty správné informace, a tahle knížka pomáhá tohleto uvést na pravou míru a vysvětlit, jaký v tom je rozdíl, co jak působí, co jak vzniká. A mně se na ně nejvíc líbí to, že opět vede lidi k tomu, že když si kupujete hotové jídlo, průmyslově zpracovaný, tak je to velká škoda, tak přicházíte o ty živiny. A že je potřeba se vrátit těm vstupním potravinám, k těm, jak já říkám, prvopotravinám. A pak dostáváte tu nejlevnější potravinu, a když ji umíte správně upravit, tak i tu nejzdravější. Žijeme v hrozném nadbytku, řekla jste. Jsme prostě přežraní, ale cpeme se jako popelnice většinou samým odpadem, prázdnou, těžkou stravitelnou hmotou, a většině z nás chybějí opravdu důležité živiny, jako jsou minerály a další potřebné látky. A mě vlastně překvapuje, že jakoby se o tom mluví, ale stejně to všichni dělají tak trochu špatně. No to je jako se vším. My všichni si myslím dneska už víme, že bychom měli spát určitý počet hodin. Všichni chtějí jíst zdravě, ale nikdo nejí zdravě. Ano, je to tak. No asi ne nikdo, jak já znám celkem mnoho lidí, protože se pohybují v tom světě, lidí, kteří to zajímá, ale máte pravdu, je to menšina. Prostě životní tempo je velice rychlý a jíst zdravě také znamená vzít do ruky vařečku a něco pro sebe prostě udělat. A nebo si připlatit, vzít ty peníze, pokud jsem teda manažer, který vydělává a nemá čas trávit čas v kuchyni, a najít si to místo, kde mi ty zdraví věci uvařej. A pohlídat já z toho mám prostě trošku pocit, že to je prostě pro ty bohatší. Pro ty s tím časem, já neříkám, že vy to zrovna jste, ale prostě kdo si může dovolit řešit to, dát tomu ten čas, dát tomu ty peníze, tak třeba žije, ale ta většina tak prostě žít nebude. Já mám úplně jinou zkušenost. Já vlastně s kým se potkávám nejvíc, to jsou rodiny s dětma, který právě většinou se k nám dostanou až v momentě, kdy řeší nějaký zdravotní problém. Teď jsou to velice často u dětí. Alergie, exémy, že jo, astma a podobně. Ještě jednou vás osvětuju. U závažných problémů je zlepšení očividné. Kdo je na tom hodně zle, zaznamenává zlepšení v řádech dnů, ale i celkem zdraví lidé nám říkají, že začali jíst podle našich kurzů a najednou s údivem zjistili, že je přešly nepříjemné drobné problémy, které je léta trápily a na které si už vlastně zvykli. To je ten váš případ, který ale podle vás tady působí na těch vašich lekcích pro všechny, pro v podstatě kohokoliv. Tohle to je úplně obecné, že vy jim řeknete, jestli takhle, bavíte se s nimi a za týden jsem zdravější. Jo, je to otázka opravdu pár týdnů. Jo, je to proto, že naše tělo se neuvěřitelně regeneruje. Různý orgány v našem těle mají různou dobu, kdy se mění, třeba vaše oči se v podstatě vymění za 2 dny. Takže pokud třeba přestanete pít kávu a sladit, tak už za 2 dny zjistíte, že máte ostřejší vidění. Protože se vám prostě v podstatě vymění oči. Vaše střevní výstelka se mění také vlastně v řádu hodin. Takže pokud změníte jídelníček, tak se vám v tu ránu začne měnit prostředí ve střevech. Dneska už tak nějak lidi i všeobecně vědí, co o tom hodně mluví, že střeva jsou osídlená jakýmisi mikroby a že to je to, co vlastně určuje naše nálady, naše zdraví, dělá to naši imunitu. Pokud změníte stravu, změníte střeva, vám se v tu ránu změní imunita. V tu ránu máte úplně jiný životní pocit.
všechno se pak změní. Jakmile se změní střeva, vám se vlastně při trávení začne dostávat do krve úplně něco jiného. Jakmile se změní krev, tak vlastně během 10 dnů v tom těle už koluje něco úplně jiného a vy se začnete uzdravovat. Vy tedy říkáte, že nepotřebujete léky a ono mimochodem se v té knize se píše i o tom, že nebezpečná jsou antibiotika. Vy jste zmínila, že vaše děti neberou antibiotika. Všem je to nebezpečné? Tak antibiotika jsou lék, který by se měl používat v momentě, kdy nám jde o život a kdy to jinak nejde a kdy nemůžeme riskovat hodiny nebo dny čekat, že se něco uzdraví spontánně. Takže nic proti antibiotikům, problém je v tom, že se nadužívají a že dneska mnoho lékařů, právě třeba v té pediatrii, to dítě jenom tak zběžně prohlídne a řekne, jo, to je angína nebo něco, nasadní antibiotika, ale už se pak třeba neřeší, co po těch antibioticích, jo? Takže pokud se antibiotika berou, je taky potřeba potom zase tělo uvést do pořádku. Takže nic proti antibiotikům obecně, problém je, že my lidi místo, abychom řešili skutečný problém, skutečnou příčinu, proč ta nemoc vypukla, čím jsme si ji způsobili, tak nasadíme léky, za 3 dny nám relativně dobře, jdeme do práce, přechodíme kolikrát i tu skutečnou věc a my jsme pak na ty antibiotika rezistentní, že jo? Teď se hodně mluví o suplementech, o doplňcích stravy, o různých proteinových prášcích, o vitamínech a tak podobně. Jak vy se na tohle díváte? Je to cesta, která může pomoct? No, já se tam vrátím k tomu, co jste říkali. Se zdravá strava je drahá, jestli na ní lidi mají. Já mám právě tak zkušenost. Tohle je určitě drahé. To je přesně ta drahá cesta a tou se vydávají většinou právě ty lidi, co peníze mají a nemají čas se o sebe postarat, protože jsou někde v kanceláři hodiny a hodiny. A je to taková berlička. Já sama jsem si tohle vlastně vyzkoušela právě doby, kdy jsem teda pracovala jako manažerka v managementu a neměla jsem čas se o sebe pořádně postarat. A protože jsem byla víc nemocná než zdravá, tak já jsem prostě měla takovou tu škatulku s těma chlívečkama, pondělí, úterý tam jsem měla odsypaný ty přírodní drahý preparáty, byly tam C-čka, byly tam lecitin, byl tam komplex B-ček a všechno možný. A to jsem prostě zobala. A v momentě, kdy jsem cítila, že mi začínají bolet uzliny, že už zase víc smrkám, že nemůžu, že mě bolí hlava, že padám únavou, tak jsem zvýšila dávky. Ale co se pak stalo? Já, když jsem změnila jídelníček, tak jsem na tuhle krabičku opravdu dočista zapomněla, protože jsem prostě asi trávila víc času v kuchyni a přemýšlela jsem o té mrkvi, co s ní mám udělat a o té rýži. A až asi po 2 letech jsem se na ní vzpomněla, když se mi po bytě hejbali červíci od molů a já jsem nemohla najít, kde se ty potvory pořád berou. Takže jsem převrátila kuchyň na ruby, našla jsem tuhle tu škatulku, velikou, takovou, jak penál školní, zastrčenou úplně vzadu v kuchyni v jedné poličce a tam byl ten zdroj, tam bylo to hnízdo. A já jsem si uvědomila, že už vlastně několik let tyhle ty věci neberu a že jsem za tu dobu nebyla nemocná. Jo, já myslím, že my lidi spoleháme na ty tabletky a na doplňky výživy jako na takovou zázračnou věc, která nám pomůže, aby jsme právě nemuseli něco změnit. Jo. Lidi přicházejí o vitamíny tím, že třeba pijou kávu, že pijou černý čaj, že kouřejí, že ponocují, že se stresují. Stres je jeden z našich hlavních likvidátorů, to v těle produkuje spoustu toxických látek. A místo, abychom se naučili odpočívat, meditovat, nějak relaxovat, třeba sportovat, chodit ven, tak spolkneme pilulku a myslíme si, že ta tomu pomůže. Ano, ona pomůže. Jo, pokud vezmete nějaký dobrý doplněk, dražší, kvalitní, přírodní, tak tam skutečně můžete doplnit látky, které vaše tělo třeba ničí tím zdravě životním tempem, ale není to cesta. Cesta je změnit ten životní styl, upravit to, jak žiju, aby jsem vlastně nepotřebovala doplňky. A mnohokrát stačí prostě začít jíst tu zeleninu, ty potraviny, které obsahují ty minerály a ty vitamíny, ať je to C nebo cokoliv jiného, a nemusíte zobat žádný pilulky. Tak já se nad sebou zamyslím. Děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji.